všichni moji předkové byli vlastně Češi, hlásili se k Čechům. U nás se mluvilo jenom česky a my jsme se všichni považovali vlastně za Čechy židovského, nebo jak jsme někdy měli i na vysvědčení, mojžíšského vyznání. Religiozní výchova u nás prakticky neexistovala. Dědeček sice chodil občas do synagogy, ale jak říkal, vždycky jenom proto, aby jich se tam sešlo těch 10, co bylo zapotřebí k modlitbám. Otec chodil do synagogy jednou za rok, nevím přesně, který den to bylo, kdy se byl modlit za své mrtvé rodiče kadiš. Přešla jsem na gymnázium, tam taky jsem se nesetkala přímo s nějakými náznaky. Jedině v tom, že jsme, jak jsem říkala, jsme byli česká rodina a já jsem se učila německy tak, jako všechny ostatní děti ve škole, s nimi jsem začínala, že? A kantorům nešlo do hlavy, jak to, že nemluvím perfektně německy. Ze začátku vždycky, když jako nikdo třeba nevěděl, tak se obraceli na mě, vy to musíte vědět. No ale brzy zřejmě pochopili, že to tak není, že patlám tu němčinu stejně jako ostatní. A tím už jako byl konec. Někdy jsem slyšela takové narážky, jako helejte, jestli pak vy taky máte stromeček nebo něco takového, ale nebylo to nic zlomyslného. Já jsem celkem měla dobré postavení ve třídě, byli jsme taková celkem malá třída, bylo nás něco přes 20 a byli jsme dobrý kolektiv. Potom, když došlo k záboru pohraničí, tak já jsem, jak jsem říkala, byla skautka a my jsme byli nasazeni na pomoc uprchlíkům z pohraničí. My jsme viděli ty lidi, kteří utíkali z pohraničí s holýma rukama, s dětma v náručí, nikde nic. Ubytovávali je v sokolovnách, v tělocvičnách a my jsme jezdili po jednotlivých velkých obchodech a obchodních domech a chodili jsme žebrat pro ně, hlavně pro děti, nějaké oblečení, jídlo. Bohužel jsme se všude nesetkali s plným pochopením. Dokonce se pamatuju, že z jednoho obchodního domu jsme odjeli s 3 nočníky. No to byl samozřejmě, když jsme byli mladí a byl to pro nás strašlivý šok a začali jsme si uvědomovat, jak je to vážné. A já jsem i tehdy zažila ve škole takovou nepříjemnost, je to drobnost, ale sešli jsme se ráno první den, že po Mnichovu, děvčata ubrečený všecky a já jsem nikdy nebyla brečlavý typ. No a tak se na mě jedna z mých, řekla bych, bývala dobrých kamarádek, podívala a řekla, no jo, tobě to může být jedno, ty nejsi Češka. Pak to trochu pokračovalo, že zase taková jedna nepříjemná historka, zase hloupost. Seděli jsme ve škole, ve třídě a přišli páni z Národního souručenství a přinesli 3 knihy jako odměnu nejlepším žákyním. Nechci se chlubit, ale byla jsem primus třídy. No ovšem samozřejmě, že já jsem knihu nedostala, dostali ji pak ty 3 za mnou. To ještě mě tolik nevadilo, jako to, že ani jedna z nich pak nepřišla a neřekla, hleď, ono to vlastně patřilo tobě, ale víš, jak to dneska vypadá. Vzali to jako úplnou samozřejmost, že já mezi ně už zřejmě nepatřím.